Lupič. Banka, ve které pracuji, byla zase včera vyloupena. Za tento měsíc už se to stalo 3krát a jsem si jistý, že to byl ten samý člověk. Pokaždé zmizel beze stopy, jako kdyby úplně zmizel. To není přeci možné, aby se dostal tak rychle pryč a nezanechal za sebou žádné stopy. Včera, když to opět byl, podíval jsem se mu do očí. Proč to děláte? Zeptal jsem se. Hleděl do jeho mrtvých očí a čekal na odpověď. Hleděl na mě a zíral na mě spod jeho masky. Lidé musí jíst. Přemýšlel jsem hodně dlouho, ale rozmyslel jsem si to. Už nikdy nevstoupím do té prokleté krevní banky.